co si zač ty velká hlavo s obrovskýma očima. Kde ses tu vzala? No dovol. Já nejsem jen tak žádná hlava. Já mám i dlouhý krk a ladné tělo a nohy. No jo, jak se tak dívám, si pořádně velká žirafa. To jsem ráda, že si mě správně zařadil. A spíše se já musím zeptat, kde ses tady vzal. No já... Já jsem cestovatel a přírodovědec Krištof. A jestli se mi vlezeš do objektivu, rád bych si tě vyfotil a ukázal svému synkovi, jak jsi opravdu veliká a jaký máš dlouhý krk. No tak si mě vyfoť. Pozor, vyletí ptáček. Na Rádiu 7 přinášíme nové díly pořadu pro děti Kormidlo. Každou neděli od 12:30 odpoledne se s námi vydejte do džungle. Potkáme v ní exotická zvířata, ale možná nejvíc se toho dozvíme o Bohu, který je stvořil. A taky o nás, o lidech, kterým chce být tento velký Bůh přítelem. To je opravdu vzácný úlovek. Napíšu domů synkovi, ať si dá pozor na lva, který se pořád snaží najít nějakou cestičku k našim srdcím. Díky tobě jsem na to přišel, žirafo. Díky. Rádo se stalo. Džungle, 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 exotická jako písmeno, že ani džungle, džungle, džungle.